Jardo, tak velká gratulace. Jaký to byl zápas? A tak bylo to těžký, protože jsem věděl, do čeho jdu, že jo, protože Réča vlastně od toho, nechci říct, že pálí, ale hraje hodně rychle a je důležitý ho rozběhat, je to těžký ho rozběhat, ale nějak jsem se snažil, protože jsem věděl, že ještě má problém nějakým kolenem, takže nějak jsem se snažil breaknout, důležitý byl, že jsem breaknul na začátku prvního setu a to mě dodalo klid do toho a ještě klíčový bylo taky v tom zápase, že jsem si neprodal podání. Ne jak včera, že vlastně včera jsem si prohrál pětkrát v prvním setu a to byl úplně odlišný zápas, ale naštěstí dneska to bylo jiný a pohlídal jsem si ty podání. Jste spolu už jednou hráli, myslím, že 2 roky zpátky, tak vzpomněl jste si na ten zápas nějak, aby se věděl, co na něm může platit? No určitě, protože jsem přímo na tom kurtě na jedničce, bylo to bohužel, myslím, že to bylo první kolo. Myslím, že to bylo první kolo minulého roku, takže tam to bylo na 3 sety a určitě jsem věděl, do čeho jdu. A já ho i znám toho Réču jako z turnaju, takže taktika byla jasná. Co říká na ten turnaj jako celek? Tuším, že musí panovat spokojenost. Tak určitě, že jo, když vyhrajete turnaj, tak samozřejmě panuje spokojenost maximální. A jsem rád, že jsem využil toho, že vlastně tento rok to byl takový nešťastný termín, že bylo spoustu turnajů v okolí, takže jsem rád, že jsem toho využil a vyhrál jsem tento turnaj. No. Jste hrál po delší době takhle dlouho na tom turnaji, tak jak se to zvládal po fyzické stránce? No, bylo to náročné, už i dneska ke konci už mě tuhly nohy, možná to bylo i nervozitou, že vyhrál ten titul v takovém věku, jako je to takový zrostí učinění pro tomu celou kariéru, takže je to náročnější i s věkem, ale snažil jsem se vystrečovávat, snažil jsem se prostě maximálně regenerovat a pomohlo to. Ano, by se dalo očekávat, že takhle zkušený už hráč nemá co komu dokazovat, přesto se cítil nervozitu, tak jak to? No tak, v každém věku může být člověk nervózní asi a kor, když hraje vlastně mistra republiky, tak já jsem to nějakým způsobem zvládnul. Vy jste toho letos tolik nenahrál na mezinárodní scéně, čím to bylo? Byly tam nějaké rodinné problémy, to bych asi možná chtěl rozebírat, takže půl roku jsem vlastně necestoval a teďka vlastně já jsem trenér Vítěz Kopřivý a on hraje vlastně vyšší level na challengerech a pro mě s mým rankingem už je těžký se dostat od těch turnajů, takže na nějaký turnaj se dostanu, ale bohužel už ta příprava z mé strany není tak maximální, jak bývala, když jsem hrával vlastně za sebe, že jo, takže tak. Jak jste zmínil, trénujete Vítěz Kopřivu, jednoho z top českých hráčů, tak je on i tím důvodem, proč hrajete na takové úrovni v takovém věku? Určitě, už jsem to říkal i na tom ceremoniálu, že vlastně díky tomu, že s ním trénuju, tak si ještě udržuju nějaký určitý level, protože jemu se chci nějak vyrovnat, aby měl prostě kvalitní tréninky a doufám, že to prospívá obou. Jaké jsou teďka vaše další plány? Moje plány, teď jsem dostal vlastně volnou kartu do Říčan, tak uvidím, co s ním naložím, jak s ním naložím, jestli ho využiju nebo ne. Ale vlastně žádný plány nemám, jako jo, protože vlastně Vítěz je teďka na US Open, je tam teda sám a pak se vrátí a zase budu jezdit s Vítěz. To by byla škoda toho nevyužít, ne? No, určitě, ještě mi bylo řečený, že to můžu využít na jiný turnaj, tak uvidím. No.